Připravíš? Lukáš a Tobi. Pozor! Já se tady taky. A je další otázka. První je Veronika Hlob a je. 8×5 - 17.
Pravice. Jeden. Čtyř. 39 děleno 7 minus 5. 35. 32. Načítané. Tá nemajú načítané. Strašne dlho im načítava. Tam je príklad. Tam je príklad, dám im ešte neukážeš štvorčeky, vieš? Akorát čo za svojím špatne, tak, já se tady jenom podívám, nevidím to, ježiš, tak to jsem mě nestratila. Tak, takhle se vás dám. Tak, a jedeme na další. Za chviličku vám začnou slovní úlohy. Šimon, klikaj, Šimon. Klikaj. Odniesla 4 ťaše do pivnice. Koľkokrát?
nějaké lampičky z marmeládu odnesla. Zatleskajte!